Ozvala se ohromná rána, zakopla, hodila držku jak svině, no prostě epic jak hovado. Tak prostě se nasrala a rozkopala to, začala to kopat. Svině, ale jako kráva. Takže čau, já jsem Denny a vás vítám u nového videa a dneska se dozvíte zase spoustu nových věcí, já vám zase tady něco budu vyprávět, plus pozor, ještě v průběhu natáčení vás vezmu na natáčení, protože my teď natáčíme takový klip hudební. Já nevím, jestli jste viděl jako ten poslední s tím Dynamo Feat Chilled, jak se to jmenovalo. Každopádně ten kamarád chtěl jakon nový klip natočit, takže vás vezmu sebou a uvidíme, jak dopadne natáčení. Ještě předtím, než vás vezmu na cestu, tak vám ukážu dneska, co všechno přišlo. Vidíš, pošta vždycky šílí, pošťák ráno vždycky zaklepe. A vám ukážu, co dneska přišlo. Nedávno jsem se totiž objednal takový náhradní baterky do zrcadlovky a to je docela potřeba, protože mi pořád docházejí. A pozor, jo, já vám řeknu, jak to bylo. Takže já jsem si to čeloval na eBay, když jsem koukal na nějaký baterky, říkám, jo, tak mám hodinu na košíku, jsem je objednal a co se stane, nestane. Tam byl nějaký italský text a co udělá Denny? Samozřejmě si to nejdřív koupí a pak až přečte. Takže jsem to koupil a teď jenom čtu ten italský text, hodím to do toho překladače a teď mi tam bylo něco typu baterky jsou nový, nefunkční, ale prodávám je a jenom, ty vole. Já jsem debil. Dneska dorazily tři kusy. Jednu baterku jsem totiž zkoušel už nabíjet a mám takový pocit, že to nefunguje. Přesně tak bylo jenom v popisu. Tak vypadají ty baterky, ještě jsou zavalený, ale to zajímavé je, že já jsem vlastně tu baterku zkoušel do takového monitoru. Funguje? Já nevím, co s tím je. V sobě ještě nějakou tu šťávičku tam má, takže vlastně je to nabitý a nejde to nabít takhle asi, no. Ještě co vám můžu říct je, že jsem si objednával nedávno takový displej na zrcadlovku, protože já nevím, jestli víte, že některé ty zrcadlovky mají otáčecí ten displej, takže se vidíte krásně, víte, jestli stojíte v obraze nebo ne mimo. A co udělá Denny? Pořídí si zrcadlovku, kde ten displej nejde otáčet. Takže jakoby ty vyšší modely ty to prostě nějak nemají, nevím z jakého důvodu. Každopádně to docela dost štvalo, protože jsem fakt nevěděl, jestli jsem v obraze. Vždycky jsem se pak na ty záběry díval a vypadaly trochu jinak, než jsem očekával. Takže jsem objednal takový displej, já vám to můžu ukázat. Takhle vypadá ten displej, vlastně nemá to displej. Protože je pod tím, že jo. Já vám nejdřív ukážu, jak se to rozloží, abyste si to dokázali představit, abyste si nemysleli, že tam taky ten displej nefunguje samozřejmě. Když tak, tohle je můj nový mobil. Nějaký středověký telefon. Teď se mrkněte na ten libovej mechanismus toho otvírání té sluneční clony na ten displej. Vám ukážu. Tak se mi to povedlo nějak otevřít, vidíte to, takhle ten displej vlastně. Jo, to zajímavé je, ten displej má zobrazovat to, co zrcadlovka. Je to úplně jiný. Zobrazuje to jiný barvy, trochu jinou teplotu barev. Nic extra, takže nevím, jestli to budu reklamovat, nebo jestli nějaký špatný nastavení. Dobře, tak to by byl ten monitor. Pak co tady máme? Libový HDMI kabel. Nevím, pak už tady nic zajímavého extra nemám, ale teď se půjdu najíst, protože tamhle už stočila ta pizza, ještě se z ní kouří, jak je horká. Takže já si teď spolu sníst, za chuku. Do prdele. Ty vole, já mám za chvilku sraz a ještě jsem nevyrazil. Já mám totiž sraz na ten videoklip, že jo, jak budeme natáčet. Tak já vás vezmu za chvilku sebou, já se jdu najíst, takže se uvidíme po cestě, zatím. Tak jo, tak už jsme na místě natáčení a jsem tady s Dynamem. Čau. Toho jste mohli vlastně vidět už v tom hudebním klipu, jak jsme natáčeli a vybrali jsme si tentokrát libovou lokaci, počkej, já vám to ukážu. Ten strop je top. My jsme právě přemýšleli, že ten strop se nám tak líbí, že tam někoho zavěsíme za provaz a že tam bude lítat. A já jsem se teda přihlásil dobrovolně, já i když teda hrozně se bojím vejšek, nemám rád teda moc s nima, nekamarádím s těma vejškama, tak do tohohle teda mě jako Denny ukecal a... Ukážem si to ještě jednou. Za to to stojí. Takže teď čekáme ještě na Braje, ten vlastně to je ten druhý, co tam bude repovat pak v tom klipu, ten ještě nedorazil. A mezi tím vám můžeme ještě přeprávět takovou story, co se stala. Myslíš to s tou homlesačkou? Kdy to bylo? Předevčírem, kámo. Předevčírem. Oni repovali, já jsem natáčel a co se stalo? Začalo to tak, že prostě jsme natáčeli kousek posledního refrénu, ve kterém máme takový speciální efekty kouřový, jelikož tady v tom objektu, bunkru, ty vole, asi nejsme sami, takže jsme 100%, takže jsme tím dýmem docela jakoby přilákali pozornost na nás, jsme stáli za rohem, dým za náma a ono to hodně smrdí a je to takový... Voní tak jak sejda, takže... No, sírou prostě. Jo, sírový toasty. No, sírový toasty. Ze zhora, jelikož tady ta budova je asi třípatrová, tak ze zhora, kde jsou nakvartírovaný ty homlesáci, ten zbytek, přišel návštěvník, publikum, prostě bezděčka, čumí.
vole, dusí se. Nebo ona nejdřív chtěla poprosit o cígo, ale bylo jí blbý nás rušit při natáčení, tak se takhle stoupla, složila ruce, takhle. Čuměla. A čuměla, a jelikož jsem říkal, kámo, dělejte, že prostě něco děláte, tak ona, ty vole, to je nadlouho, odešla a teď co se stalo? Ozvala se ohromná rána, zakopla, hodila držku jak svině, no prostě epic jak hovado, kdo nebyl u toho, tak prostě nepochopí. Jakmile hodila tu držku, to je, ona tam hodila držku nějaký světla, víte, jak jsou v kanceláři, jak ty světla. Ty zářivky, ten kryt od tý zářivky plastovej. Jo, přesně to, jo, to je ono. Přesně to. Tak prostě se nasrala a rozkopala to, začala to koumat. Ale jak svině, ale jako kráva. Pojď kámo, pojď, poslední sloka. Je to pryč. Jo, je to tam ještě. Je to tam, prostě výbuch v steku. Atomový hřib, ty vole, to už z uší, ty vole, ne jenom ty vole z dýmový, ale i z uší, vyplivala a rozkopala to prostě. Kámo, takže to byl ten příběh o tý peťačce zřejmě. A tak mám ještě závěrečnou informaci, než začneme natáčet, než doděláte to cígo. Ten žebřík, kámo. Oh, kámo, na to jsem úplně málem zapomněl. Ten žebřík. To musíš lidem říct, protože jo. To si myslím, že to je best. Takže Braj tady ještě není a my máme nachystaný, až sem přijde, že Dynamo mu nakecá, že já čekám na střeše s kamerou a že má vylíst nahoru. Jak se dostat nahoru? Tam je takový žebřík, ale tam je metrová mezera a pak takový spát dolů. A tu mezeru musí přeskočit. Plus, tam jsou ještě díry v tom žebříku. Vynechaný prostě ty příčky, nebo jak se tomu jmenuje, příčky. Jo, příčky. Takže to je hardcore žebřík. Uvidíme, jak to dopadne, tak teďkon se na to koukneme, ještě na ten žebřík vám teďkon ukážem, kámo. Už jsme došli k tomu žebříku a nebudete věřit, co jsme našli, kámo, pojď. Jeden speciální chleba. A druhý speciální chleba. Přijde ten druhý. Tady. Aby to nebylo málo, tak je to tu nejlepší, co může být. Co tu normálně, je tu pixla, vole, od proteinů a steroidů. To jsou takový ty whey proteiny, jak se tady mají, jak bodybuilderi, vesťáci se tady sídlej. Ne asi. Já tak vám ukážem ten žebřík, takže koukněte na to. Takže tam je takhle ten žebřík, cílem je přeskočit tu přepážku na ten žebřík, líst nahoru a tamhle nahoře jsou ty vynechané přepážky. Tak se dostat nahoru. Na Spidermana, kámo. A teď vám ještě ukážem ten spát dolů, abyste věděli, co ho čeká. Takhle je to 50 metrů dolů. Takže uvidíme, co... Kam už jde. Už jde? Já se schovám, kámo. Okej, schovej se. Jo, beru jí. Čus. Toto trvalo, kámo. Jo, kámo, on točí nahoře, máš, vole, si vzít věci, kámo. Já mám za úkol tady, vole, dodělat ten vlog, vole, a máš líst, kámo. Po tom žebříku, on je na střeše. Tak si vylez tam nahoru. To dáš, kámo. Naklid, kámo, naklid. Udržel Denny? Jo. Ale když to udrželo Dennyho, tak to udrží i tebe. Ty vole, on tam fakt máš to nebyl. On tam chtěl vylíst. Lol, blázen, magor. On tam fakt chtěl vylíst. Jo. Takže tohle je z tohohle vlogu všechno a my se s váma uvidíme až po natáčení, takže čau! Tak jo, takže už jsme, no, skoro po natáčení, natáčeli jsme zhruba. Kluci, jak to bylo, ty vole? Tak 2 hodiny. Ty vole, kámo, ten magor, vole. Kámo, jak dlouho? Počkej, mám to bouchne za chvíli. To si děláš hovno, kámo. Skáču dolů, ty vole. Kouřový efekty. Jo, máte se na to těšit, bude to libový klip. Budou tam kouřový efekty, budou tam tyhle si dva. Ty krávo, kámo. Kámo, je přehnaný. Bavte se a těšte se na to, protože to fakt stojí mega za to. Kámo, bavte tu kameru. Všichni fakt hodíš? Ty vole. Kurde! Hej, kámo, co děláš? Ty vole. Pro tebe už. Kámo. Jdeme radši. Takže jste mohli vidět, trefil okno nějakým sousedům. Yeah, motherfuck. Kámo, tak jo, abych řekl všechno. Možná se ještě uvidíme, zatím se mějte a čau! Čau!